Dobrý den, slečno, můžu vás rušit na chvíličku zastavit? Jenom malá otázka. Stydíte se? Asi trošku, jo. Asi trošku, jo. Já tady mám nějaký peníze a já takhle chodím a nabízím slyšnám peníze, podle toho, jak se stydí, nebo jestli se nestydějí. Chtěl bych vidět třeba prsa. Dokázal byste ukázat takhle na výzumnosti. Já mám tady pro vás 1000. Na 20 vteřin mi ukážete prsa. Jdete do toho, nebo ne? Nezbláznil? Tady jo. No, tady nebo tady někde za rohem. No, dobře, víte co? A když bych vám nabít 3000, úplně jednoduše, krásně. A nic nejde. Takže to není rezolutní to není. Je to takový, jako že by... Dobře, když bych vám nabídl 3000 za 30 vteřin, že mi na 30 vteřin ukážete prsa. O nic jiného nejde. 3000 za 30 vteřin. Aha, vy mi ukážete prsa. Chci vidět prostě vaše prsa. Ježišmarja, tyjo. Kdo by to měl vidět, tak mám to rozhodnout za vás. Nebojte se, tak je to takový nevšední. Asi já nevím, jestli se vám to už někdy stalo, že vám někdo nabízel jakoby 3000 za 30 vteřin, že mu ukážete prsa. No. Se mi nestalo. Ještě budete mít potlesk, tam jsou nějaký kluci za váma, tak třeba i zatleskají. Jo. Aha. Pojďte, trošku prší, pojďte se schvatáme na druhou stranu. To se nevzáleží. 3000, jo. No. Káte. No. Přesně tak. Prse. No, dáme mi nám takhle do ruky, klidně si, můžou být vaše. Vážně. Jsou praví a za 30 vteřin můžou být vaše. Já si to tady jenom natočím a tím to hasne. Jo. Mhm. Tak asi jo. Jo. Dobře. 3000 za 30 vteřin. Dobře. Klidně si to můžete odpočítat, nebo já vám to tady, mě tady běží čas, takže... Ale si už můžu nechat, jo. Když mi ukážete ty prsa, tak si je nechte. Vážně. Hodí Hoděj se? Hoděj. No, tak vždycky se hodí prachy. Dobře. Tak to jsem si teda, no to jsem měl dneska teda 6. Dobrý. Jsi to trefila jak docela. Mhm. No vidíš, to jsou tvoje. Tak dík. A máš ještě chviličku? Záleží na co teda. No, když už máme prsa za sebou, já bych ti udělal ještě jednu nabídku. Výjimečnou, ale mohla by stát za to. Jsi moc krásná, ukouzlující. Navíc se tolik nestydíš, že nemáš žádný problém. A ty kluci, a to by se to i líbilo snad, jo, že mi to tak přijde. Že se ti to líbí, když tě očimujou ty kluci. Trošku jo. Že jo? A já nevím, jak jsi na tom se sexem? Máš ho ráda, máš s tím problém, nemáš s tím problém, jsi náruživá? Si myslím, že dobrý. Jsi dobrý? Dobře. Když ti Tak jo. Kolik jsem ti dal teďko? 3000? 3. Tak, hele. Ty si uklid, ty jsou tvoje. Jo, no máš si uklid, ty jsou tvoje. A jedna věc, ty vidíš, že už držím peníze v ruce, že jo? No, co za to? A víš, kolik tam držím? Teda nevím. Tak se tam podívej. To je 11. 11? No, 11. Dobře, dám ti tam ještě 2. 13. A za co? Normálně se tě ptám, jestli si se mnou zašukáš za ty peníze. Za 13. Za 13 000, jestli se mnou zašukáš, ale je to otázka chvilky. Já nevím, jestli máš čas nebo chvilku, ale fakt jako blbých, já nevím, 5, 7 minut, možná dám 10. Když na tebe koukám, tak těch 10 nedám, teda jako. Já budu hned. Hele, 13. Aha. Já nevím. Nevíš? Zdá se ti to neobvyklý? No zdá, hodně no. Je to neobvyklý. Je to neobvyklý. No. A hodili by se ti peníze?
No hodiny. Jo. Na co třeba? Na co by se utratila? Je to takový televizní soutěž, kde bychom to měli jako probrat. Ale určitě. A co uděláte s výhrou, slečno? Ale tak určitě Jdu na dovolenou. bych to investovala, že jo, do bydlení. Jo. No, 13. Dobře. Nehodili by se? Hodili by, že jo? No, hodiny, ale jako, to je sice jako hezký, ale asi ne. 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 Do toho bych nešla. A proč ne? Jaký důvod? Má to morální důvod, Asi nebo, jo, určitě nebo málo peněz, nebo co tam hraje větší roli? Nevím, nejsem taková, jako, že mi dáte peníze a hned jdu jako s váma, tak jako... A když tak dobře, tak já ti dám ještě víc peněz teda. Tak si dám tohleto k tomu ještě. Co k tomu? A teď se podívej, kolik tam je teda. A možná jako jedna věc je morálka, ale druhá věc je, já bych řekl, soudnost. Člověk může být morální, jak chce, ale já nevím, za 5 minut, za 7 minut, nebo já nevím kolik. Kolik tam je dohromady? Kolik? 2. No dost. Kolik? 25. 25 tisíc. Za 5 minut. Blbnutí se mnou. Ale je to strašně krásný, ale... Ale to už není o morálce tohle. No. Peníze se hodí. Tak hodin. Hodí. Říkala před chvilkou, no. Aha. Hodin. Takže je to na tobě. Ty peníze já ti je chci dát. Prostě mám je pro to připravený. Ježiši, to je strašně těžký. No. To je jednoduchý, prostě si je schováš, teď je máš v ruce. Pojď to si je schováš do kabelky, jakože to si strašně moc přeju. Schováš si je a vypadneme někam támhle za strom, za roh, nebo támhle do toho parčíku a prostě si zašukáme. Za 10 minut si tady zpátky na tomhle místě a můžeš pokračovat v cestě. Nikdo se nikdy nic nedozví. Pokud se neopiješ, třeba nikomu to neřekneš, jo? Kamarádce nebo nevím. No. Máš přítele? Ne, nemám. Jsi sama? Ano. Tak jaká morálka? Nebo bys to udělala radši zadarmo, jako aby si nepřipadala jako štětka? To určitě ne. Ne. To ne. Tak to dost peněz, jo. Takže jo? Asi jo. Jo? Dobrá. Tak jo. Tak jdeme? Jak si to rozmyslíš? Schovej se, jak si už si to nemůžeš rozmyslet. Jsou tvoje. Tak jo. Tak, podívám se tam. Si takhle prohlídnu ještě, krásně. Jsou tam ještě ty kluci? No jo, jsou tam, hele, já si udělám záběr na ně. Tak pojď, ukaž se mi. Jo, ukaž se mi, proč být. Tam si. Líbí se ti tady? Tak dobře.